Jsem pornoherec, pornoproducent a kameraman. Nevím, co byste chtěli slyšet víc. Ale tenhle ten biznes mě hodně baví, je to můj koníček, je to moje zábava vlastně. A poznal jsem skrz tenhle biznes svoji lásku a jsem strašně hodně vděčný. I když to nemusí být nikdy pravda. Takže do porna, protože původem jsem záchranář, jsem se dostal vlastně díky internetu a zprvu to mělo být nějaké focení jenom, ke kterému jsem jel, ale nakonec se z toho vlastně vykovalo natáčení a nikdy bych si nemyslel, že skončím v této branži už vlastně 3 roky a že budu pracovat dokonce na druhé straně 2 kamery. Takže vlastně už jsem v tom vlastně 3 roky, mám 2 ceny za nejlepší evropský fetiš, za nejlepší evropský gangbang a jsem hrdý na to, co dělám, protože mi to skutečně baví. Takže je jasné, že tato práce nese s sebou nějaké pozitiva a nějaké negativa. Ty pozitiva jsou, že jsem poznal svou lásku, jsou v tom samozřejmě peníze, budu lhát, je v tom určitá sláva, to je to pozitivum a také to, že člověk přijde do kontaktu se spoustou lidma, kamarádama a hlavně nabere nových zkušeností a všeho možného a vidí ten svět trošičku z jiné stránky. To je to pozitivum. Negativa, ty jsou samozřejmě, protože ten biznes je takový trochu šemetný, někdy je to katastrofa a člověk by se na to nejradši vykašlal ze dne na den, protože samozřejmě to nese sebou rizika, ať už to jsou pohlavní nemoce nebo cokoliv jiného, ale jestliže tohleto člověk dělá naplno a dává se na sebe pozor, tak si myslím, že ty negativa jsou menší než ty pozitiva. Dá se to všechno. Vždycky jsem tvrdil, že si někdy nechce najít pornoherce, kluka, aby ten můj přítel dělal to stejné, co dělám já, protože za ty 3 roky už jsem to opravdu hodně viděl. A výjimečí jsou herci a výjimečí jsou mý kolegové z branže a nikdy jsem tohleto se nepřál. Ale zase na druhou stranu jsem rád za to, že jsem snažil právě teď kluka, který je trošičku z té branže, protože vlastně vidí do té mé problematiky, vidí do toho vlastně, co dělá, jaký to je a tak. A ví, že já to beru jako práci, takže s tím nemám vlastně žádné problémy a ví, že v tom nemám žádné city, protože jestliže v tom člověk nemá city a je to pouze jenom práce, tak v tom není problém. Prostě důležitá je důvěra mezi 2 lidma a může dělat člověk jakoukoliv práce. Takže mému příteli to nevadí a jsem rád za to rád a to je myslím všechno. Byl vždycky najít si lásku, umět se zabezpečit, koukat kolem sebe a vždycky své přátelé potěšit. Zatím všechny tyhle věci se mi daří, ale ten největší vlastně sen je, že za celé ty vlastně 3 roky, když dělám tohle biznesu, tak chtěl bych udělat něco, s čím ještě nikdo nikdy nepřišel. A protože zůstávám v této profesi, tak chci, aby to bylo naplno a má práce, aby byla prostě potěšením celému světu. Ale přesto tajný, úplně nejtajnější sen je mít vlastní produkci a být producentem, ne šéfem, ale být prostě producentem své vlastní společnosti a vytvářet si své vlastní díla.
to bude asi takový ten můj profesní sen, ale největší sen je chtěl bych cestovat celý svět.